Ahoj, zdraví vás Jarda ze svého olomouckého punkového brlohu. Dnes bych vám chtěl jenom představit jednu ze svých povídek. Je to taková krátká povídka, která sice není součástí žádné z mých dosud vydaných knížek, ale přesto jsem ji na několika autorských čteních prezentoval. A tady touhle povídkou jsem chtěl jenom takhle ukázat, nebo chci jenom takhle ukázat, jak je čeština nádherný a bohatý jazyk, jak se s ním dá krásně pracovat, jak se jej dá krásně tvarovat a ohýbat na všechny strany. A nejenom, že je to jazyk dvojsmyslný nebo trojsmyslný, ale především je to jazyk smyslný a pro mě je to nejhezčí jazyk na světě, takže když vidím různé ty amerikanizmy, které se do něj dostávají, tak jsem z toho dosti nesvůj. No, použil bych i nějaké vulgárnější slovo, ale raději nechci. Prostě když vidím slovo jako chill, nebo brunch, nebo merch, tak fakt jako z toho úplně šílím. Za nás to dříve bývalo leháro, svačina, zboží a najednou všichni se snaží mluvit tady tímhle. A já nechápu, proč je náš nádherný jazyk ničen takovýmihle odpornostmi. No a právě z toho důvodu jsem vytvořil i tady tuhle povídku, která se nazývá Psí život. Celá tedy pojednává o psech a právě tady to slovo pes je právě v téhle povídce zmíněno v mnoha různých významech, abyste právě tak nějak opravdu poznali, že ta čeština je nádherně bohatý jazyk, se kterým se dá úžasně pracovat. Takže tato krátká povídka se tedy nazývá Psí život. Přeji příjemný poslech. Leželi jsme vedle sebe pod jednou peřinou, znajíce se přitom jenom pár hodin. Měl jsem tehdy zrovna po brněnském autorském čtení, jehož se zúčastnila, a když jsem si, snad schválně, nechal ujet poslední autobus do Olomouce, nabídla mi přespání u sebe v bytě. Všichni asi tušíte, jak to dopadlo. Ještě před tím jsme si však nějakou chvíli povídali. Přes mou chabou rozpoznávací schopnost jsem si dle jejich monologů a věcí obsažených v bytě domyslel, že je závislá na všem, co se týká psů. Bydlela v ulici Čapkova, tedy autora slavné Dášenky, v domě obrostlém psím vínem. V bytě samotném měla vyvěšeny spousty olejomaleb, na kterých honící psy věrně kráčeli po boku vousatých myslivců. Nechyběly ani talířky a hrníčky se psími potisky, stejně jako její kalhotky měly na přední straně vyobrazenu malou bílou psí hlavičku s růžovou mašlí. O tom, že psí vzory se objevovaly i na povlečení a hned po příchodu do bytu nás přivítala smečka border collie, se asi netřeba zmiňovat. Bylo to prima, líbilo se mi to, usmála se. Myslíš to moje čtení nebo náš sex? Zeptal jsem se, škrábaje se přitom na hlavě s rozčepířenými vlasy. To jsem jich měl ještě více než nyní. No, obojí, odpověděla. Pak vzhlédla směrem k oknu, za nímž panovalo doslova psí počasí. Ach jo, venku je počasí, že bych do něj psa nevyhnala, potvrdila. No jo, možná proto si taky byla jediná, kdo se mého čtení zúčastnil. Usmála se. Pořád máš z toho náladu pod psa? Zeptala se. Ne, zakýval jsem hlavou. Jsem na to zvyklý. Náhodou, já se skvěle bavila. Byla to občas fakt pěkná psina, zareagovala. Pak se ke mně přitulila. Nedáme druhé kolo? Ještě mi zbyly nějaké síly, zamrkala na mě prozebně psíma očima. No tak jo. A zkusíme konečně i jinou polohu, nebo opět jenom ze zadu na pejska? Zeptal jsem se. Můžeme opět jenom na pejska, zašeptala. No tak dobře, budu se u toho zase koukat na ten velký plakát s Goofym, co máš vylepený nad postelí. Po chvíli skončilo i druhé kolo. Opět jsme leželi vedle sebe.
Z rádia hrála písnička od skupiny Žlutý pes, při níž se mi vybavil vzhled jejího frontmana Ondřeje Hejmy s účesem, který připomínal uši kokr španěla. Smrděl jsem potem jako prase, takže nic, co by ji vzrušovalo. Smrdět jako pes určitě by navrhla i kolo třetí. Podíval jsem se směrem k ní. Nad pravým ňadrem měla vytetovaný symbol řeckého písmene psí. Nyní měla přivřené oči a nechávala vnitřně doznívat pocity, které při sexu se mnou zažívala. Líbila se mi. Ba co víc, byla to přímo kočka. Kočka se závislostí na psech, jak příšerné spojení. Měl jsem jí při aktu říct, že je to čupka. Určitě by jí to zalichotilo a ještě více rozpálilo. Pak se otočila mým směrem. Víš, o čem jsem přemýšlela? Zeptala se. O nekonečném vesmíru? O smyslu života? Nebo o receptu na jahodový koláč? Nebo snad o bývalém příteli, s nímž ještě donedávna žila na psí knížku? Nebo dokonce přímo o zlevněných psích granulích v Kauflandu? Asi se nechám podat. Netuším, odpověděl jsem. No, přemýšlela jsem nad tím, co bys byl za rasu, kdyby se znarodil jako pes. Bože, řekni Maltézáka, Yorkshira nebo Bišonka a okamžitě se oblékám a vyrážím do Olomouce pěšky, napadlo mě v mysli. No a na co jsi přišla? Polknul jsem nervózně. No, že bys byl asi Jack Russell Terrier. Cože? Vyštěkl jsem, což ji potěšilo. Jak jsi na to přišla? No, v podstatě jednoduše. Oba máte stejně hezké oči, ale přesto se vám v nich permanentně odráží smutek, a to dokonce i v případech, kdy se chováte vesele. No a oba máte krátké nohy, ale přesto chodíte a běháte hrozně rychle. Na střední jsem mýval stovku okolo 11,5, takže jsem reprezentoval školu, to je jenom takový dodatek autora. Což nejsou samozřejmě jediné rychlé pohyby, co zvládáš. Pousmála se, dávajíc tak připomenout právě skončenému sexu, při němž jsme občas prováděli doslova psí kusy. No jo, něco na tom asi bude, odpověděl jsem. Políbila mě, odsunula se, vstala z postele a pomalou ladnou chůzí se vydala směrem k proskleným dveřím ložnice. Za nimi se rýsovaly obrysy tří hafanů, kteří mě před malou chvíli rušili při snažení se permanentním kňučením. Zatáhla za kliku a v obležení smečky poté zaplula do koupelny, aby ze sebe ve sprše směla všechen pot a únavu. Já zatím pokračoval v ležení na zádech a v mysli se mi vybavil můj kamarád Michal. Mohutný, výška 1,90 m, 105 kilo, zarostlý, chlupatý, hluboko posazený hlas a kvůli tlustým rtům věčně slintající. Plus v náprsní kapse plácačka s rumem. No jo, celý Bernardín.